Televize Prima uvádí seriál Věřte, nevěřte. Pořadem provází Jonathan Frakes. Žijeme ve světě, ve kterém existuje reálné i zdánlivě nemožné, kde skutečnost na sebe bere podobu iluze a kde jsou některé věci nevysvětlitelné. Dokážete odlišit pravdu od smyšlenky? Vyzkoušejte si to. Podívejte se na následující příběhy a věřte, nevěřte. Jedno přísloví říká víc hlav, víc ví. Ale může jedna hlava nahradit hned dvě? Vidíte tohle? Obličej patří bývalé první dámě Madame Baird Johnsonové. Ale ke kterému tělu ta hlava náleží? Je té paní vlevo nebo vpravo? Vezměte si z toho poučení pro hodnocení dnešních příběhů. Kde leží pravda pravdoucí, to může zůstat záhadou. Na konci pořadu se dozvíte, jak to bylo s našimi příběhy. Rozlišit pravdu od klamu není snadné. No, ale jak se říká, hlavu vzhůru. Ale teď už nás čeká večírek a povedený trik. Všichni známe lidi, kteří jsou duší společnosti. Stačí, když vejdou do dveří a všem se okamžitě zvedne nálada. Také znám pár triků. Fakt, tohle neskoušejte. Já to cvičím už pár let. Claire Netvigová je skutečnou duší večírku. Věnuje se především trikům a telepatii. Se svým manželem Georgem ohromuje všechny přátele, ale brzy se ukáže, že zábava skončila. Síla ducha. Manželé Netvigovi s oblibou bavili přátele telekinetickými triky. Jen trochu pročistím vzduch. Dejte ruce ze stolu a už se ho nedotýkejte, prosím. Náramně se snažili, aby lidi přesvědčili, že je Claire obdařena zvláštním nadáním. Soustřed se, Claire, bez zla. Ano. Jediné, co se hýbe, jsou ručičky na hodinkách. No tak, Lu. Rušíš je v soustředění. Tak jo, to je ono. Soustřeď se. Pohybuje se. Claire, to stačí. Ještě pochybuješ? Ne, ani v nejmenším. Claire, jsi úžasná. Viděl jsi, jak se Lu tvářil? Jo, hele. Byla jsi fantastická. Ne, ty. Soustřeď se. Jo, podle mě se to moc hodilo. Ale nechápu, že nikdy nikoho nenapadne, aby se podíval pod stůl. Jo, vážně chtějí věřit, že ovládáš telekinezi. Miláčku. Bez tvých magnetů bych byla ztracena. Jsme dobrá dvojka, co? Vždyť jsme nechali rozsvíceno. Praskla žárovka. Jo, nejspíš. Už se těším do postele. Co tu děláte? Drž hubu! Vezměte si, co chcete, jen nám neubližujte. Řekl jsem, aby zdržel hubu. Svaše a Rubik. Georgie! Dělej! Už 3 měsíce docházelo v téhle oblasti k řadě vloupání. V novinách se psalo, že lupiči, 2 muži v lyžařských kuklách, některé oběti zle zřídili. Jdi nahoru, já prohledám dolejšek. Co ti 2 v garáži? Myslím na to.
George a Claire četli o všech těch loupežích a tak si nechali nainstalovat poplašný systém, který vedl přímo na policejní stanici, jenže zloději ho vyřadili z provozu. George, proč to ještě není policie? Zřejmě ten alarm odpojili. Co budeme dělat? To nevím, ale můžou se vrátit a zabít nás. Tak přestaň! To se bohužel stává. Hele, musíme se pokusit zvednout. Dobře? Zkusíme to spolu. Pokrč kolena. Tak jo, naci. Raz, dva, tři. Dobře. A teď se pokusíme vstát. Raz, dva, tři. Zaber. Zaber. Bezva. Bezva. Musíme ten alarm spustit. Ale jak? Použij telekinezi. To je trik, který děláme na večírcích. Nemám tyhle schopnosti. Ne. To se mýlíš. Ty tu sílu máš. Vážně. Neřekl jsem ti to jen proto, abych tě nevyděsil. Jak to sakra myslíš? Dnes jsem nepoužil magnety. Cože? Dokázala si to sama. Ty jsi hýbala předměty. George, to myslíš vážně? Jo, naprosto. Poslouchej. Dokážeš to, Claire. Ty nás můžeš zachránit. No tak, půjdeme blíž. Já to nedokážu. Ale dokážeš. Povede se ti to. Soustřeď se. No tak. No tak. Georgie. Povedlo se. To je alarm. Co je ti? Je mi strašně zlé. Ani hnout! Danny Ryan byl zatčen pro ozbrojenou loupež. Jeho partner, Milt Stevens, byl převezen do místní nemocnice. Jak se ukázalo, neznámá elektromagnetická síla mu zkratovala kardiostimulátor. Claire a George se stali hrdiny celého okolí. Opravdu Claire využila své schopnosti, aby tak zachránila sebe i manžela? Nebo alarm náhodou spustilo přepětí v elektrické síti? George ale říkal, že při večírku nepoužil magnety. Mluvil pravdu? Nebo se chytal příslovečného stébla? Pravda je, že ale Claire už potom nikdy pouhou silou ducha nic nedokázala. Opravdu se tenhle příběh stal? Nebo jde jen o šálení mysli? Za okamžik už uvidíme, které příběhy byly pravdivé a které byly jen a jen fikcí. A co ta žena, která v sobě v pravý čas objevila telekinetické schopnosti? Jaký byl váš tip? Dokážeš to, Claire. Ty nás můžeš zachránit. No tak, půjdeme blíž. Já to nedokážu. Ale dokážeš. Povede se ti to. Soustřeď se. No tak. No tak. Že se to mohlo stát? V tomto případě máte pravdu. Podobná událost se přihodila před 20 lety manželské dvojici ze Středozápadu. Tak jak se vám dnes dařilo? Byly rozdíly mezi pravdou a lží zcela jasné? Nebo oba pojmy splývaly? A dá se určit, které příběhy jsou skutečné a které ne? Nebo raději řekneme, že jsou některé věci prostě neuvěřitelné? Příště na shledanou.